No? Co? To si děláte prdel, ne? Do hajzlu. Víte co, já na vás seru. Já si to jen zařídím sám. Zmrdění, zasraní, kurva. Kurva, Bento. No, zdar nejde, máme problém. No čau, o co jde? No, ukradli nám koks. Musíme s tím něco udělat. Koks, jo? No dobře, tak já se stavím a něco s tím uděláme. Tak zatím. Ano. Ty kokoti se to vůbec nemůžu postarat. Já jsem si myslel, že najmout na to feťáky je hodně blbý nápad. No nic, budeme se na tak, musíš to najít dřív, než se to prostě dostane z města. No. Já se někoho zeptám, možná, že by někdo o tom něco věděl a dám ti pak vědět. Dobrý. Zkusím to co nejrychleji, jo? Jasně. Musíš, aby se to prostě dostalo z města, no. My jsme pak byli tady v prdeli. Kdyby něco volej, kdyby byl nějaký problém. OK. Tak zatím čau. Zatím čau. Co se děje? Jak to mám? Hovno! No? Ty vole! Dáš si něco napít, musíme to oslavit. Tak mi něco donesl. Jak jsi našel? Bylo to docela lehký, ty feťáci tohle začali šňupat, tak se to rozkřiklo. Hovno. Tak jsem tam zašel s chlapem a něco jsme zachránili, jo. A, jsem musel oslavit. Dík. Není to všechno, ale... To se nedá nic dělat. Aspoň část, že se z toho zachránil. Kurva seru a to. Na zdraví. Ty vole. A co tady na to schováme, aby se to zase nestratilo? To vím asi k sobě a... Když se to má dát dílerům. Příští týden. Jak to bych u sebe snad mohl nechat, no. Nic jiného nezbyde, no. Si ne? Jenom bys věděl, že to tady je. Jo, dobrý. Už jsem to našel, no. Jinak, peníze potřebuješ, abych potřeboval, Už ani ne. ať vypadnu za Brno nějaký čas. Jo? Něco si vyřídit osobního, víš co. Dobrý. Kdyby zase byl nějaký problém, tak se ozvu. Ale nechám to u sebe. Když ti dám pryč od mého bytu, už já nebudu pryč. Jo, buď. Aby si to pak mohl kdykoliv vyzvednout, jo. Nechám to tam jak vždycky, nechám věci, jo. Takovýhle typu. Jo, já vím, kde to je to místo. Dobře. Tak jo. Dík za panáka. Jo, nemáš zač. Tak za 3 dny se uvidíme v baru, jo. Jasný. Budu tam. Čau.